Takže čaute lidi, já jsem Jamesík a vítám vás u dalšího videa. Dneska si tady společně otevřeme tyto dva retail balíčky Typ Sport Extra ligy 2024-25 série 1 od Sportzoo. Toto je vlastně první unboxing video na tomto kanále. Budu tady hlavně otevírat teda ty hokejové kartičky a když tak někdy nějaké další věci. Já to nebudu zdržovat a my si jdeme rovnou kouknout na to, co nám v tomto balíčku může padnout. Takže balíček obsahuje 6 sběratelských kartiček splnění retail boxu kolekce 24, jo, bla bla bla. Nalezneme 4 základní, 2 speciální kartičky, buď Pack Marks, základní set Red Sparks, Rookie Premier, True Loyalty, Invictus, Blue Liners Holo Ice, Heroic Faces, New Arrivals, Authentic Signature a Game Jersey. Ještě rychle, pokud někteří z vás neví, co to je za karty, tak Pack Marks a Red Sparks jsou vlastně takové jakoby normální kartičky, akorát jsou barevné. Rookie Premier jsou nováčci, True Loyalty je, teď nevím jestli jakoby kraj, ze kterého pochází, nebo město. Invictus nemám tušení, Blue Liners jsou myslím obránci, Holo Ice je prostě vzácnější verze Blue Liners, Heroic Faces, což jsou prostě nakreslené obličeje hokejistů, New Arrivals, takže noví hráči v extralize, Authentic Signature, což je jakoby podpisovka a Game Jersey, to je dres. Takže já to nebudu zdržovat a jdeme si otevřít první pack. Ojoj, dlouho jsem ty kartičky nedržel v ruce, ale je to dobrý. Takže první karta Vladimír Dravecký z Třince. Další je Aleš Jergl. Michal Houdek. Valentin Kleraux. Zbývají nám poslední 2 kartičky. Takže teďka bude, myslím, speciální. Je to New Arrivals z Vítkovic. Antonin Ellis do Vítkovic. Moc hezká karta. Poslední kartička je speciální. Jakub Valský. Dobrý. Za mě první pack teda docela v pořádku a my se můžeme vrhnout na ten druhý. Ten má takovou divnou žlutou texturu nahoře. Vezmu vám proč. To nejde vidět. Tak. Patrik Miškář, Marcel Barinka, Jakub Orsava, Tomáš Vomáčka, teďka by měla být, myslím, ta speciální kartička, ano. Je to další New Arrivals, tentokrát z Mladé Boleslavy. Poslední karta je zase speciální Libor Hudáček. Je taková jiná, ta má na sobě ohňostroje. Takže tady ta, tak má na sobě hvězdičky a tady ta má kruhy. Takže tohle bude asi ta Pack Marks a tohle bude ta Red Sparks. Dobrý, za mě dobrý. Takže to byly tyto dva retail balíčky Typ Sport Extra ligy 2024-25 série 1 od Sportzoo. Tyto dva balíčky byly celkem v podstatě stejné. Z obou balíčků nám padly tyto New Arrivals, jedna z Vítkovic a jedna z Boleslavy. A poté nám padly v podstatě 2 takové holokarty. Jedna Red Sparks Jakub Valský a druhá Pack Marks Libor Hudáček.
Takže to by bylo všechno, já se s těmahle kartičkama s váma loučím a u dalšího videa čau.